Můžete v noci spát. Co? Řidič autobusu, to je povolání. Něco jako kat. Kat, jo. Trápíte lidi. Víte, jaký to je peklo jezdit autobusem? Jo tak. Dámičce autobus nevoní. Já bych to zakázala. Autobus má 0,4 úmrtí na miliardu kilometrů. Takže je to vlastně nejbezpečnější dopravní pozemní prostředek. Kdežto auto má 3,4 úmrtí na miliardu kilometrů. Takže autobus je vlastně 8krát bezpečnější než auto.